palivo a doba na přípravu příčaště v provozu je přibližně 20 minut. Zdá se to možná mnoho, ale s pohledem na tehdejší časy příjezdu ohni byla na místě požáru již vždy připravena k zásahu. Stříkačka je vybavena ocelovým kotlem z hodového výkonu s příštěním doutkami pro zvýšený výhřevné plochy na motorovou páru. Maximální provozní tlak je 11 atmosfér. Pane